Dobré ráno z farmy. Ty vole, to je vedro. Je vlhko neskutečný. Je vedro. Vypasovali jsme košíky a gumáky kvůli velkému množství hadů tady v té zarostlé džungli. Ale v pohodě jsou to jenom nějaký zmije, kobry a takový ty žíželky. Kompostová hlína, výživná. A házíme to na kokosové stromky. Kokosové palmy, abych byl přesnější. Na prohnojení. A takhle to tady pohnojíme. Ale tam je kokos! Já. Tak co? Ještě dalších 26 stromů. Jsem pak klidu, víš jak jsi se právě vykoupal. To je vlastní šťávy. Věděli byste, co je tohle? Passion fruit. Tady je stromek takhle. Padají z toho zralý plody. Aby bylo vidět, aby se dali sbírat, aby to tady nebylo tak zarostlý. Tak jsme dostali za úkol to tady vyplenit. Kam to jdeš dneska? Takže se jdeme podívat tam a jdeme se tam najíst a poznat jeho rodiče a jeho dům. To bude fajn. That one, I forget it. Salasap. This one is bilimbi. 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 Takhle roste kakao teda. Stromky. To jsou ty plody, které jsme teď ochutnali syrový a je to hodně zvláštní a úplně jiný. Taupy, fazolky. Banány. This is coffee beans. Yeah. This is coffee. This is Arabica. It's supposed to be like a red. Yeah, naše oblíbené avokádíčko, strom. Tady toho je tolik, že už jsem se ztratil. To větší je kešu a to menší je guava. Guava? Jo. Právě se Harince představit jejího novýho budoucího manžela. Hi Martin. Martin. Nice to meet you. Oh, yeah. Yeah. Kabhi khushi kabhi gham na juda hoge. Co je teda velká škoda, je, že se prostřednictvím kamery nedají přinášet vůně. Vůně všeho, co jsme si tady mohli přivonět, viď? Zajímavý to bylo určitě. Co teda? Je nás tady 6. Jakože fakt, bez prdele. Kdež mi jak to papáš, právně technicky? Takhle, strčit proto palec. Palec takhle. Dá se to, palec kot, a trčí pusy. Oni fejci, veď? Dobrý můj. Ale tady to je velký mango tree. Tady vyprodukuje, kolik říkal, ze stromu 200 až 300 kg strom. Manga. Manga. Jsem
jsme si vzali tuk-tuk. Rikšu. Jedenáct v něm šest. A ještě menší než ten předešlej. Nevím, nemám prostor na poslov. Frér píská na píšťalku, protože vystupou lidi. To píská, tak můžem jet. Jedná ten nožky, víš? Tady je super větrání. Nechci jí zavřít dveře. Máme tady krásný nový den a dneska 2 hodinky ráno. Tady máme fazolky, tady všude po zemi, ale vybíráme plevel a ty šlahonky, fazolky, sbíráme fazolky a ty rostlinky věšíme takhle nahoru. Tak se seznamte, tohle je náš kravonítka, on je někdy hodně nasranej. Jsi nasranej? Není. Tak máme tady další druh práce. Co to děláš? Loupeš šlupky z kokosů. Loupeš šlupky z kokosů, jo? Takovýhle usušený kokosy, půlený, rozbitý. A my je vyndáváme za šlupek. Tak malý seznámení, tohle je náš dřez, takhle máme nádobí. To je. Voda je užitková z nádrže nahoře na svahu plavouní rybičky. Ale to je celkem čistá, dá se to stát. Jo, my máme takový společenský jídelnu. A tady je kuchyň. Dobré sobotní ráno, naše poslední pracovní, protože odpoledne se nemaká, v neděli taky ne, v pondělí pojedeme, rozhodli jsme se zůstat týden. Teď se nám tady stala nehoda, spadla, pokáceli jsme strom, ale na něj miliony zrzavých mravenců a náš kolega to odnesl, tamhle se pomalu slíká do naha. Jednou se sem přijedem podívat, jak ji vyrostl. Robi, jen s náma nemůžeš. Tak jedeme do města, je sobota dopoledne. Máme odmakaný svý 2 hodinky. Jdem si chytnout autobus a jedeme do centra, protože jsme pracovali do roztrhání. A já si musím koupit kalhoty. Jeden ze zvláštních záběrů z NBA, takovej trošku nečekanej. Sárinka neodolala, koupila si druhý šátek, ale tenkrát hedvábnej, viď? Co se týče rýže, tak tady mají fakt nepřeberný množství, protože jsou to rýže žrouti. Rýže. A chili. Máme nakoupeno a musíme si chytit nějaký autobus, počkej. Jezdí tady autobusy a zvuky řvou, kam jedou, ale absolutně jim nerozumíme, viď?
Asi nějak tak, no. Ale jdem to vysondovat, jdeme se zeptat někoho. कोई न जाने क्यों चैन खोता है क्या करूं हाय कुछ कुछ होता है क्या करूं हाय कुछ कुछ होता है Je neděle, náš poslední den tady na farmě, nebo poslední celý den, zítra odjíždíme odpoledne. No a protože je neděle, tak se nemaká, tak si jdeme podívat na pláž. Tak jsme stihli popojet do první vesničky tady, kde se přestupuje na autobus na pláž. A asi jsme si to rozmysleli, protože dneska jsou ty deště fakt silný a vypadá to, že to bude celý den. Tak počasí sice nepřálo na moře a na pláže, i když se teď docela vyjasnilo, ale my jsme se rozhodli zahrát si jednu z indických typických her s názvem Karom. Je to takováhle desková hra. Jsou to žetonky. Každý hráč má barvu svého žetonku, který musí vrážet do děr tímhletím žetonkem. Je to posypané moukou, proto aby to takhle lépe klouzalo. A my jdeme pařit. Dáme si k tomu výborný typický indický čaj, což je takový té opáté, že? Ve 4:15. Sousedí začali dělat rachot, tak se jdem podívat, co tam vymýšlej. Jdeme je sklidit. No. Tam vážou, že mi ho vrátí celku. Bude hrát takovou hru, něco podobného jako piňatě, akorát s jednou vázou a s pomerikem, tak se budeme podívat. Tak to jsem zvědala. Tamhle by si měl strefit do tého modrého hrníčku, nebo co to je, nějaká. Jsme na to přišli, to je malá mis, mis školka, že jo? Přibalíme si jednu do batěžku. Tady je porota. Tak už jsme na to přišli. Byla to taková vytuněná školní besídka, že? Byla ta bahustá, ale... Volili tam nejkrásnější dítě. Jakože ty děti měly něco dělat, ale ty byli rádi, že zůstali stát na pódiu. No, byl tam dokonce malý chlapeček, který se tva stál, ty jo. No, byli hodně malinký, ale vyzdobený. Soutěže krásy dětí. Hned nás stáhli mezi sebe. Nabízeli nejlepší místa vepředu. Ještě malý update, byla to školní besídka, ale zároveň to byla taková společenská akce místní komunity spojící určitý druh hinduismu, hinduistický skupiny, abych byl přesnější, která pořádá různý sportovní a zábavní akce tady v okolí pro děti i dospělí. To je docela zajímavý místo na volejbal, to je pěkný. Jinak tamhle je páv a pávů je tady strašně moc, jsou prej přemnožený.
A není to dobře, protože žerou hady a hadi žerou krysy. A protože jsou tady problém s odpadem a krysy jsou nežádoucí, tak hadi jsou žádoucí. Takže pávy jsou nežádoucí. Koupíme pozemek, postavíme dům. Není tady kaufa. Tady takhle by byl dům. A tady by byly plantáže nějaký. Rohlíky upečem. Tak jo, je to tady, jsme na konci. Já už slyším. Ale ne na konci našeho výletu, ale na konci třetího dílu. Doufám, že se vám líbil. A my teď budeme pokračovat dál za přírodou a památkama. Čeká nás další dlouhý autobus a další dobrodružství. Ale jak vždycky říkám v dalším díle až, takže pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud ne, dejte ho i tak. Odběr, pokud ještě nemáš. A sleduj nás dál. Tak čus! सूरज हुआ मध्यम चांद जलने लगा आसमान